Tak dobrý den, já vás všechny zdravím. Těší mě, že vám můžu přednášet dneska. Přednáška bude trvat zhruba hodinu. Mé jméno je Kateřina Smíšková. Já se starám vlastně o naši metodu už hrozně dlouho. Od té doby, co jsem vystudovala medicínu, tak táta mě vlastně už od 12 let zahrnoval informacema o rehabilitaci, o medicíně, takže hned po medicíně jsem už cvičení ovládala, neboť jsem ho dělala od malička. A vlastně jsem začala pracovat s vertebrogenníma pacientama. Znamená to, že s pacientama, které bolí záda. Takže i dnešní téma se bude týkat vlastně této metody a jakým způsobem se dá uplatnit v rehabilitaci nebo jakým způsobem s ní pracujeme. Pracuje s ní ještě moje sestra, která má rehabilitační centrum v Praze. Já bydlím v Brně už dlouho, už před 10 let, takže já mám své rehabilitační centrum v Brně. Metodu vyučujeme po celém světě, se dá říct, a cestujeme, vyučujeme semináře se ségrou obě. Náš táta školil hodně po celém světě, momentálně už neškolí. A moje téma je především skolióza a já vlastně pracuji pouze s pacientama se skoliózou, neboť je to téma dětské a vydrží až do dospělosti, tak mě baví ta práce s tím zakřivením páteře, které je dost divné. Nicméně i toto téma patří do vaší přednášky dneska, protože mírné skoliotické zakřivení má něco kolem 10% populace a může to být často ta odchylka v té páteři i důvodem pro nějaké obtíže se zády. Tak, můžeme začít. První úvodní slide vidíte s nápisem spirální stabilizace páteře, což je název té metody. Vidíte i nějaké logo, které k tomu patří a ještě možná je dobré sdělit, že existují také webové stránky, které se jmenují anglicky a je to www.spiralstabilization.com. Takže pokud byste po přednášce si chtěli dohledat nějaké informace, tak to lze tady na těch webových stránkách. Takže toť mé jméno. Tady vidíte tatínka metody a tatínka mojeho. Takže pán, který vyvinul vlastně spirální stabilizaci, věnoval se jí celý život a byl úplně perfektní anatom funkční, řekla bych nejlepší funkční anatom na světě, protože byl velmi poptáván, pracoval s anatomickým ústavy, zejména v Číně. A pracoval s EMG odborníky, kteří byli ze Švédska, tak vlastně se věnoval svalovým řetězcům a vymýšlel tu metodu vlastně na bázi anatomických funkčních propojení. A to, co vám vlastně představím jako první, budou právě tyto svalové funkční stabilizační řetězce, abyste trošku pronikli do hlubin anatomie, aspoň zlehka, neboť právě okolo těchto řetězců se metodika točí. Tak máme tady takový slide, který vypadá na první pohled možná moc barevně, moc složitě, ale vlastně se dělí na levou a pravou polovinu. Ta levá polovina, kde máte spirální stabilizaci pohybu zakreslenou, se týká svalů, které bývají ochablé a bývají ochablé vlivem třeba dlouhodobého sezení. Takže kdo má z vás sedavé povolání, tak mu vlastně ochabují tyto svalové řetězce. To znamená, my s pacienty většinou napravujeme nějakou disbalanci, která je vlivem oslabení, vlastně projevem toho oslabení je potom nějaké poškození, proto pacient přichází, že má bolest a většinou se týká oslabení v těch svalových řetězcích, které vidíte nalevo, v těch spirálních. Naopak na pravé půlce toho slajdu vidíte vertikální stabilizaci, která nás má za úkol sestavit nebo nějak udržet v klidové pozici. Tudíž třeba, kdo z vás teď sedí asi všichni, tak máte momentálně aktivovaný vertikální stabilizační systém. No a pokud budeme sedět více hodin denně, nežli chodit, tak je velmi prosté pochopit, že vlastně vzniká disbalance a disproporce ve svalové hmotě mezi vertikálníma a spirálníma stabilizačníma řetězcema. Takže nedá se říct, že by jedni nebo druhý byli zlí nebo hodní, ale musíte si představit vlastně tyto systémy propojení svalů tak, že když jsou v 50% nebo tak jako akorát na miskách vah vyvážené svou sílou a svou aktivací, tak tělo funguje v harmonii a nějaké akorát svalové síle, která nedělá potíž v kloubních.
vzorcích nebo v kloubních štěrbinách nebo na chrupavkách, třeba na meziobratlivých discích. Ale pokud dojde k disbalanci a jeden z těch systémů, zejména ten vertikální systém, převažuje v síle, tak dochází k nějakým neduhům, neplechám, bolestem, obtížím, které, když se naakumulují, může vzniknout až po ranění struktury. Tak, mezi těmito řetězeními, vertikálními a spirálními, dochází tak k něčemu, čemu se říká reciproční inhibice. Zase, kdybych to měla říct normálně, laicky, česky, tak reciproční inhibice znamená, že když jeden systém aktivujete, tak se automaticky vypíná a tlumí ten druhý. A funguje to, i když zabere spirála, utlumíte vertikálu, a funguje to také opačně, když zabere vertikála, stlumíte tím spirálu. Takže pokud hodně sedíme, tak si vlastně tlumíme spirální svalové řetězení, což se týká takových těch velkých svalů, které jsou okolo těla. No a vlastně příliš používáme ty svaly, co nás drží, aby jsme neupadli dopředu do boku, a to jsou pak takový ty bolesti. Ty od stuhly mi záda, když dlouho sedím, nebo když vstávám po 2 hodinách sezení ze židle, tak to jde špatně v kyčlích a tak mě jako stuhly bedra u toho. Nebo už mám přetížený rameno, protože dlouho držím myš, protože se mi třeba stahl pletenec ramení vpravo a k tomu se přidala trošku tíseň jako na krku, tak to jsou většinou svaly patřící do vertikálních svalových řetězců, které bývají tou statikou právě přetěžované. Tak. Takže cílem naší metody je vlastně dostat do kondice tady ty dva systémy proti sobě. To znamená, aby vertikální byl tlumený a protažený, dostatečně funkční do délky, a ten spirální, aby byl zapojen do dostatečné aktivace, protože při sezení na židli se neaktivuje. V podstatě nemá moc šanci. Tady vidíte obrázek, jak běží kostra. A kostra má na sobě při běhu takový jeden základní princip, a to je osa, to znamená, ta kostra běží kolmo k zemi. Není nakloněná, není zakloněná, není ukloněná do boku. Tady z toho profilu vidíte to, že v celou cestu vlastně běží hlava, hrudník, pánev, kolmo nad sebou. A při zapažení a zanožení se zaktivují právě ty spirální svalové řetězce. A to je vlastně moment, kdy spirální svalové řetězce anatomicky fungují úplně nejlépe. To znamená, když hodně zapažíte, zanožíte, což je sprint nebo nějaký běh s tou aktivací nohy a ruky nebo dolní končetiny a paže za sebe, a jste v osobním postavení, tak vám právě funguje trakční síla vzhůru a dochází k aktivaci tohoto spirálního řetězení. A to je to vlastně, po čem my toužíme u pacienta, který k nám přichází s těma přetíženýma vertikálama, naučit ho vlastně zapojit optimálně pletenec ramení, pletenec pánevní, vytáhnout se z osy nahoru, být kolmo a někam se dostat v kolmé ose bezbolestně. Tak. Oproti tomu se podíváme znovu na ty vertikální řetězení z profilu. Pokud vlastně člověk nedostatečně kompenzuje sedavý nebo statický způsob života, nebo třeba nějaký druh sportu, který je flexního typu, může to být taky posilovna, tak se dostává do napětí ve vertikálních svalových řetězcích, a to vidíte takového panáčka teďka na slajdu, který má hlavu v protrakci neboli předsunutou, hrudník trošku stažený dolů, může mít přetížené přímé břišní svaly, a to, co rozhodně bude fungovat víc, bude právě vzpřimovací systém páteře nebo vzpřimovací systém zádových svalů. No a ty budou dělat kompresivní síly na meziobratlových plotynkách. Takže pokud vás bolí záda, bolí někde v bedrech, bolí za krkem, tak pravděpodobně máte disbalanci právě tady v tom řetězení, neboli máte příliš stuhlé, zkrácené a aktivní vertikální svalové řetězce a chybí vám ten protiklad, to znamená to vyrovnání se a protažení zad do délky pomocí těch spirálních. Tak to, co tatínek vymyslel, je v podstatě geniální systém cviku, kterých není mnoho. Dá se z nich udělat jakási základní sestava. A ta sestava má za úkol vlastně vás nastartovat do toho spirálního řetězení, do toho nastavení optimálního během 15 minut, 10 až 15 minut cvičení denně, což je fakt jako málo na to, jak hodně sedíme. A je to taková jako očista toho těla, tak jak když si čistíte zuby, tak je každodenní cvičení. V běžný ve světě naprosto, v Asii no comments, tam vám všichni řeknou samozřejmě, že se denně cvičí. V Čechách je to, musím říct, trošku jiná liga. Tady 10 minut denně cvičit jako každý den se všichni divíme, ale věřte, že přes polovinu světa to bere jako automatiku, normální situaci a samozřejmě, že si každý den někdo zacvičí tam. Takže tady je trošku jiná ta morálka, trošku jiná kultura toho cvičení a fakt jako
berme si trošku vzor i z toho východu, kde jsou úplně v souladu s cvičením a mají pravdu, mají ty těla v pořádku. My často pracujeme s asijskýma terapeutama, já a ségra vyučujeme jakoby různé fakulty, různé fyzioterapeuty z nemocnic a musím říct, že jejich zpracování těla a jejich rychlé pochopení toho pohybu je na vyšší úrovni, než když se učíme tady u nás v Evropě. Takže fandím jim, protože vidět, že oni jsou zvyklí cvičit, jsou zvyklí fungovat tím tělem každý den a tu svoji abecedu těla si rekapitulovat. Ne, že by měli jiný obtíže než u nás, tam kompenzovat, vědí, že musí taky a tak se jako přikláním k tomu stejnému. Já sama cvičím každý den už hrozně moc roku. Rozhodně z toho nejsem přetížená a dělá mi to dobře, takže doporučuji vám to taky. Tak tady si dáme nějaký příklad tréninku svalových řetězců. Vidíte nějaký rentgen před a po. A na jednom rentgenu vidíte napsané jakési stupně v hrudníku a v bedrech. Je to příklad nějaké skoliózy nebo nějakého pacienta, který má vlastně poruchu páteře do takového SK. A pokud bude trénovat svalové řetězce s správnou koordinací pohybu, tak za nějakou dobu, tady vidíte rozdíl té doby je 3 roky. To znamená, není to hned, protože to je dítě, které roste, tak musí trvale cvičit v období růstu. Dochází ke zlepšení toho zakřivení. Protože do toho vlastně háže vidle ten růst u těch dětí, tak tam je potřeba fakt souvislé cvičení celé období toho růstu. A pak je ten kýžený výsledek, že třeba dítě už nemusí nosit korzet nebo nedospěje k operačnímu řešení. Takže třeba takový můžete vidět nějaký hmatatelný výsledek toho tréninku svalových řetězců, znamená došlo k trakci vzhůru, tělo se protáhlo do délky a došlo k úpravě svalových disbalancí na takové úrovni, že to změní stupně zakřivení třeba na skolióze. Tak, tady máme příklad té holčičky, jak byla trénovaná. To znamená, prvně přichází s vadným držením těla, které je typické pro člověka, většinou je to osa doleva, vychýlení lopatek a ramen do protrakce. Vidíte, že má povolený spodní bříško a že má celou tu tělesnou osu nakloněnou někam dopředu. A tudíž v ní funguje vlastně ten vertikální způsob řetězení a ten jí tlačí směrem do komprese dolů. Říká se tomu taky koncentrická práce svalů, vlastně to, co vykonávají vzpřimovači, iliopsoas, její rectus femoris, její lítkové svaly, je vlastně síla, kde zkomprimujete nebo zmáčknete tělo, jak kdybyste ho dali do nějakého lisu. To, co potřebujeme toho pacienta, který má obtíže na chrupavkách nebo na meziobratlivých discích vlastně naučit, je vnímání těla do osy, znamená do své kolmice, změnit vlastně tu pozici víc na paty. Většinou budou samozřejmě i jiné pozice, bude taky možnost pozice dozadu, ale ta je méně obvyklá. Větší procento populace má to těžiště, jak vidíte, u té holčičky dopředu. Takže náprava bývá tedy dozadu a směrem vzhůru. Směrem vzhůru se snadno řekne, hůř se provádí a to směrem vzhůru na to je podmínkou to, že si protáhla vlastně stretchingem, který je dynamický, pravidelný, každodenní, protože chodí do školy nebo chodíte do sedavého povolání, tak si vlastně protáhla své vzpřimovače a tím dlouhodobým dynamickým stretchingem a současným posilováním spirálních svalových řetězců, do kterých patří zejména šikmé břišní svalstvo nebo šikmé zádové svalstvo, si vlastně posílí korzet do optimálního kolmého osového postavení. Takže z toho principu těch vertikálních řetězců s koncentrickou prácí svalovou vzniká systém excentrické práce svalové plus osvalení s těma spirálníma smyčkama. Tak, tady vidíme takové držení ze předu. Všimněte si zejména pozice ramen. V rameno bývá pravé rameno víc vepředu, pokud jste praváci. Pokud v práci používáte myš, úchop v pravé ruce, tak určitě znáte takové to zatuhnutí vepředu na prsním svalu, kdy vám rameno předstupuje vpravo víc dopředu, máte trošku křečovitější úchop v prstech, celá ta paže od prstů až vlastně po rameno, někdy až po krční páteř je taková zatuhlá, protože vám prostě řetězí svalové napětí vertikálních svalů ruky až do krční páteře, na které pak vzniká komprese vlivem předsunutí hlavy, kyfotizace hrudníku a tak dál. Takže taková postava vlastně vlevo vám naznačuje někoho, kdo třeba dlouhodobě pracuje s myší u počítače.
Asi znáte ergonomii sezení, takže my pacientům třeba dospělým zásadně i dětem vysvětlujeme, jak si mají nastavit sezení, jak si mají nastavit monitor, že mají mít střed monitoru ve výšce očí, aby třeba hlava nebyla nucená chodit dopředu. Pokud pracují s notebookem, dát si ho do vyvýšené pozice. A pokud pracují s tím notebookem, mít externí klávesnici, nikoli tu notebookovou, který si jde někam vejš. Takže vysunout si externí klávesnici a pracovat s myší. Pak je ještě otázka kvality stolu. Stůl výškově nastavitelný, paráda, můžete sedět i stát a ten jako docela zajišťuje takovou tu úlevu, že chvilku sedíte a chvilku stojíte a střídáte to. No. Takže vidíte vlastně vlevo svalový disbalance a vpravo vidíte schopnost korekce toho těla, náprava a to je optimální zapojení svalových řetězců té slečny. To znamená, ramena šly víc od sebe a dozadu, pánev se podsadila, břicho se zpevnilo a mezilopatkové svalstvo parádně drží. Tak, tady vidíme zase stejnou slečnu ze zadu, mezilopatkové svalstvo vlevo nefunkční, vpravo funkční, obvod pasu zúžený oproti levému obrázku a na tom pravém obrázku je taky vidět vypasování vlastně toho břicha v pase, máte takzvané tajle, neboli zúžení pasu a trakční síla vzhůru. Ta je třeba naprosto zásadní při léčbě poranění meziobratlového disku, že pokud máte třeba meziobratlovou plotinku špatnou, máte protruzi či hernii, tak to, co dělá velmi dobře pro hojení spodních segmentů páteře, je právě trakční síla vzhůru a tu umíš ty spirální svalové řetězce. Tak. Tady si řekneme něco o principech metody. Tak já už jsem několik z nich zmínila, ale když uvidíte k tomu obrázky, bude vám to trošku bližší. Tak úplně jedním z nejzákladnějších principů je těžiště a osa, která se zásadně cvičí kolma. Takže naše cviky jsou prováděné nikoli v předklonu nebo v záklonu, ani v leže, ale jsou všechny prováděné buď to v sedě, nebo ve stoje, nebo v kleče. Vždycky je hlava, hrudník, pánev v kolmici nad sebou a dá se mluvit o nějaké ose v těžišti těla a ta osa je kolma na zemskou polohu, takže zemskou nějakou prostě plochu, na které stojíte při cvičení. Ta osa prochází zevním zvukovodem, středem hrudního koše a středem pánve. Tak. Další zásada, která je velmi důležitá, je extenze pletenců. Znamená to, že vlastně naše tělo, aby mohlo vůbec začít zapojovat ten spirální svalový systém, což je třeba spodní trapez a široký sval zádovej. Na zádech si představte, že to jsou ty linie svalů, které vedou někam do Včka. Tak je potřeba, aby při tom zapažení se uvolnila ta stuhlá svalová skupina vepředu. Takže aby pacient byl schopen zapažení a zanožení, tak je potřeba si vlastně nejprve udělat zase dynamický stretching se zapojením fixátorů lopatek. To cvičení, které vlastně provádíme s pacientem, s tím naším lanem, tak umí dvě věci zaráz. Vlastně v případě, že používáte malou postupně narůstající sílu toho našeho expandéru, toho lana, což asi jsem měla ukázat na začátek, protože teď už to tam uvidíte strašně maličký, takhle vypadá lano, máme ve dvou variantách barevných, to základní, růžová, zelená. Tak ten expandér má velmi malý odpor, protože pracujeme vlastně s dysfunkčním svalem, s dysfunkční nějakou svalovou skupinou, která má někde malou sílu, velký odpor, který je kladen proti svalu, který je oslaben. Takže my vlastně, aby jsme protáhli prsní sval, který je tuhý, tak potřebujeme zapojit protilehlý sval mezilopatkový, který je slabý. Proto není dobrý používat velkou sílu na takový pohyb, ale chcete začít používat nejdřív malý odpor a pak ho postupně navyšovat. Proto naše cvičení vždycky začíná se základním lanem a po čase je možné šáhnout po sportovním lanu, a to po čase může být třeba nejdřív za 3 měsíce tréninku. Záleží, jak jste moc svalově disbalanční, anebo třeba jak jste trénovaní. Jestli jste sportovního ražení a jste zvyklí na výkon, máte sílu, tak si ho můžete dovolit dřív, a pokud ne, tak se cvičí s normálním lanem. A jsou pacienti, kteří vydrží na normálním klasickém našem lanu pořád a sportovní vůbec nepoužívají. Tak, tady máme další princip, a to je rotace hrudníku a pánve v ose. Tento princip totiž potřebuje použít naše tělo, když chodíme a běháme.
Takže pokud potřebujeme procvičit rotaci hrudníku a pánve v ose, potřebujeme znát princip osy, což jsme si řekli, že hlava, hrudník, pánev je nad sebou. Potřebujeme mít k tomu pletenec ramení a pánevní už protažený a potom půjde také chůze a běh v osovém postavení. Že bez protažení pletenců vpředu není možný zanožení a zapažení, trakce vzhůru a chůze běh. Takže tady ten princip zapažím, zanožím je třeba nutný předtím, než se jdu učit běhat. Tady vidíte princip centrace. Pokud máte nějakou závadu na pohybovém aparátu, která vás vychyluje z osy, tak jako tuto slečnu v levé části slajdu, tak je potřeba vyhledat odborníka, který vám poradí, co s tím. Sami si to nejspíš nespravíte, ale opravdu na tohle je potřeba nějaký fyzioterapeut, který se na vás podívá, udělá vám nějakou diagnostiku a vyhodnotí vlastně závady. Tato slečna má závadu na funkčním svalovém řetězci latissimus dorsi spirála B, což je část zapojení svalové smyčky širokého svalu zádového od pravé lopatky. Jejíž pohyb vlastně nevzniká. Na tom levém slajdu vidíte stejnou fázi kroku jako na pravé polovině slajdu. A to je vlastně rozdíl, jsou 4 dny léčby u té slečny. To znamená, na levý půlce, na té levé fotce nebyla schopná zapažení, neboť měla nevelkou sílu v tom širokém svalu zádovém při zapažení a taky trapézu. A měla velmi zkrácený prsní sval vepředu. Můžete si představit sebe, jak držíte tu myš u počítače a budete v podobné situaci. Opřete-li se ještě hrudníkem, se jako vyvalíte na stole doprava, tak jste přesně v její křivce. A vlivem tady té svalové disbalance v jejím pravém pletenci, v její pravý lopatce a v pravém prsním svalu má vlastně neaktivní tu levou stranu břicha. Vidíte tam takovou čáru hlubokou, takovou rýhu v kůži mezi hrudníkem a pánví, která vzniká velkým oslabením šikmé břišní stěny při nedotažení té pravé lopatky. Takže v případě, že se jí podaří zapojit pravou lopatku, což se jí povedlo na fotce vpravo, tak se jí taky zaktivovala šikmá břišní stěna vlevo a ta smyčka, ten řetězec pokračuje dál na stabilitu kyčle, takže její levá kyčel najednou stojí stabilně, pánev je horizontálně a ten krok probíhá v ose nad dolníma končetinama. Takže vidíte, že když propojíte řetězení v nějaké kvalitě a vlastně utlumíte velký spasmus na pletenci ramením vpravo, tak to udělá velkou změnu v celkovém nastavením hlavy, hrudníku a pánve při chůzi. Nicméně tato pacientka byla léčena celkem intenzivním programem, abyste viděli, a běžně toto člověk zvládne třeba za 3 týdny práce s pletencem ramením pomocí cviků. Šipka, váhy, svícen, 2TV, což najdete v aplikaci Spiralista a tam vlastně najdete různé varianty cviků právě těch dynamických stimulanů, kde si protahujete svalové skupiny různým způsobem a posilujete řetězce jako různým způsobem zase. Takhle vypadá spirálně stabilizovaná chůze v ose, to znamená, vidíte paní, která krásně zapaží, krásně zanoží, u toho se neprohnula v pase, nemá předstrčenou hlavu a má aktivní břicho a záda hýždě. No, že takhle je vlastně, to je vlastně jakýmsi cílem, produktem toho, když se dobře cvičí. A reálně říkám, že naše metoda je na dlouhodobé cvičení, není to velká síla, kterou se používá, protože my většinou používáme na nemocný pacienty už s nějakým porušením disku nebo už nějakou poruchou struktury, jsou bolaví, přijdou k nám v ohnutí a trpí. Málo kdo je tak moudrý, aby cvičil preventivně už dopředu, většina lidí si počká až na tu obtíž, tak v té prevenci jako musím říct, že je u nás velká díra a ty léčený pacienty vlastně, co máme, tak dovádíme až do konce tady do toho propojení. Takže my chceme, aby se naučili chůzi a ta chůze, aby nebyla degenerativního typu, ale právě tady toho trakčního vzhůru a měli správný zapažení, zanožení a osu páteře. No, tady vidíte jako cíl toho cvičení, což je rovná paní, která zanoží a zapaží. Tak, teď se dostáváme k tomu trakčnímu principu. Tady vidíte chlapce, kterýmu je ještě ani ne 20, má už porušený disk a má vlastně hodně prohnutá bedra, takže ta spodní záda jsou velmi stísněná a fungují tam zase vertikální svalové řetězce neboli paravertebrální svaly v bedrech, mezi které patří sval iliocostalis a longissimus.
Tyto svaly mu mačkají hrudní koš směrem k pánvi a vzniká tak výhřez ploténky. Napravo vidíte obratel, mezi obratlem a dalším obratlem vidíte ploténku a v té červené části ploténky je nějaká výživa. Zatímco v té bílé části už moc výživa není, protože vlivem tlaku neboli komprese na zadním pólu ploténky dlouhodobě vzniká dehydratace, podvýživa a tak ta chrupavka, vlastně, kterou ta ploténka je tvořená, nemá dostatek výživy k tomu, aby byla pružná a tím, že ztrácí pružnost, tak časem praská a vytéká z ní jádro a tomu procesu se říká buď to hernie nebo výhřez disku, záleží, jestli praskne úplně, anebo se teprve vybouluje těsně předtím, než praská. Obojí i bulging disku nebo protruze, i hernie můžou bolet hodně podobně a obojí je léčitelné bez operace. No, pouze v nouzových situacích, kdy dochází k útlaku kořene natolik, že je zničen vlastně tím tlakem a bylo by to nenávratné vlastně to zničení, tak se má operovat. No a přednost má při poškození disku vždycky konzervativní postup neboli cvičení, rehabilitace. Tady vidíte mačkání, kompresy, ale my se bavíme vlastně o trakci. No a my tu trakci tady u toho chlapce potřebujeme nějakým způsobem provést. No a tak si všimněte, že v ruce drží expander, drží tam to naše lano a malou silou se učí protahovat si páteř vzhůru, neboli napravit si pánev do osového postavení vůči hrudníku a učí se aktivovat své lopatky. Mezi lopatkama totiž má velmi slabo a ačkoliv to vypadá, že teda ten má povolený břicho a ten teda má postavu, tak si představte, že to je vrcholový sportovec, který hrával v NHL. Jo, a zrovna touto dobou, co má ten výhřez, tak měl to v období přechodu z českého nebo ze slovenského klubu do NHL a rozhodně netoužil potom jít na operaci s ploténkou. Takže vidíte příčinu bolesti, což byla komprese u něho, komprese páteře, nedostatek trakce, chybí tedy síla, která protahuje páteř směrem vzhůru. To je zásadní příčinou bolesti zad. Pokud se nejedná o mechanickou příčinu, tak se může ale pozor taky jednat třeba o nějaké autoimunitní onemocnění, o bolesti, které vznikají třeba v té páteři příčinou úplně jinou a to je interní. To znamená, můžete mít třeba zánět ve střevě, můžete mít autoimunitní onemocnění střev, které se propaguje bolestivě do beder, ale primárně není poškozená struktura beder a nemůžou tato svalové řetězce. Jo, že jsou i jiné příčiny, proč vás můžou bolet bedra nebo bolet záda a od toho je obvodní lékař, ortoped, neurolog, aby právě odlišili nějakou příčinu bolestí zad. Ta nejběžnější je ta komprese páteře, druhá nejběžnější je zánět v těle. Tak, zánětem v těle se myslí třeba taky borelioza, meningitída, Crohnova choroba, alergie na lepek třeba. Tak, léčba bolestí zad, pokud se týká tedy poruchy pohybového aparátu ze sedavého způsobu života, je trakce páteře spirálně stabilizovaným svalovým korzetem, který zajišťuje trakční sílu vzhůru a vlastně natahuje to tělo do délky, což je regenerující podmínkou pro meziobratlovou ploténku. Takže pokud chcete, aby vaše ploténka byla šťastná, vyživená, šťavnatá a pružná, tak potřebujete právě tu šipku nahoru a zapojit ty spirální svalové řetězce, které vlastně propojí ten svalový korzet, udělají něco jako šněrování v pase, udělají si zdvih v trupu vzhůru při chůzi, při cvičení a vlastně obnovují jakousi normální výživu plotínky. Takže to naše cvičení tady tu plotínku umí, protože vlastně zachovává ty principy té trakce vzhůru, toho vyrovnání do osy a optimálního propojení těch spirálních řetězců. Tak. Jak jsem zmínila, je dobrý, když máte nějaké bolesti, nějaké obtíže, zajít k lékaři a ten má vlastně odebrat vaši anamnézu, má se podívat na nějaké příčiny, které by vlastně měly vést k vyústění nějaké diagnózy. A takovým základním vyšetřením pro páteř je předozadní a boční snímek páteře ve stoje. A když máte výhřez disku, nebo když je podezření na výhřez disku, neboli máte propagační bolesti, nemusí ale být ani propagační bolesti. Můžete mít prostě intenzivní bolest někde v zádech, tak doporučuji magnetickou rezonanci. Magnetická rezonance a rentgenový snímek jsou totiž dvě vyšetření, které dokážou udělat takzvanou diferenciální diagnostiku docela hodně typů
onemocnění, zejména nádorového. A nádorové onemocnění je další velký téma páteře, neboť páteř jako osový orgán je nejčastějším orgánem pro metastázy všech nádorových onemocnění, nebo velké většiny nádorových onemocnění. Takže je dobrý mít právě tyto dvě zobrazovací metodiky. Pokud chcete odlišit a být si 100% jistí, z čeho jsou vaše obtíže páteře. Že pozor, do páteře se schovávají právě i onkologická onemocnění a je to jedna z příčin bolestí. Nemusí všechno být jenom o svalech, o plotínkách. Jo? Takže proto na začátku nějaké anabáze cvičení má být lékař, pokud máte bolest. Tak, ten lékař, když se dojde jako až k tomu rehabilitačnímu, tak má nastavit nějaký plán a nějakou výkonnou jednotkou, která vás opravuje, je fyzioterapeut nebo taky trenér. Může to být taky masér. Naše metoda obsahuje nejen cvičení, ale taky manuální techniky, které podstatně urychlují léčbu u hernie disku nebo u skoliózy. Jsou to specifické techniky, které umí terapeuti, který uvádíme na našich webových stránkách, prošli kurzama, který měli mnoho výukových hodin v rámci nějaké akreditace, většinou 150. A tito fyzioterapeuti, trenéři a maséři ovládají ty manuální techniky a cviky a jsou schopní vás vlastně vést v tom tréninku. Tady vidíte příklad manuálních technik v závěsu a ten závěs velmi uvolňuje to tělo a velmi usnadňuje provedení kvalitních manuálních technik na dekompresi segmentu, pokud máte výhřez. Tak, toť k tomu, z čeho se jako skládá vlastně ta léčba. Takže vyšetří vás lékař, potom by vás měl vidět fyzioterapeut, který vás učí a vede dál v tom cvičení. A není špatný být zařazen do skupinového cvičení, když vlastně projdete tím individuálním programem, u kterého vás někdo opraví, vy znáte své chyby, tak následuje u třeba brněnských pacientů často ten skupinový režim, to znamená jdou do skupinky, kde si hlídají své chyby, vidí se v zrcadle a někdo je opravuje, někdo jim vlastně říká, jak se cvičí, jak ty cviky vypadají a jak se dělá ta technika. Není špatný k tomu mít hudbu, ta hudba není jenom proto, aby to bylo zábavnější, ale slouží taky k tomu, abyste byli schopní dělat nějakou techniku cviku, měli jste ji zažitou a k tomu měli další input senzomotorický, který vás vlastně vyrušuje trošku od té techniky provedení, abyste dokázali ty cviky dělat i mimovolně. To znamená nejenom, že umíte při skupinovém cvičení nebo samostatném cvičení doma udělat správně techniku, ale už na ní nemusíte tolik myslet a jste schopni vnímat svoji oblíbenou písničku, dělat to do rytmu a začnete to provádět víc mimovolně. Rozdíl v tom, jestli je to s hudbou nebo bez, správně provedený ten cvik, je v tom, jestli se pak na zahrádce ohnete probelík špatně nebo dobře. Takže pravděpodobnost, že si začleníte ty prvky toho cvičení do těla a do nějakého automatického myšlení, nějakého automatického režimu, je právě v tom, jestli si k tomu pouštíte písničky a už to umíte i v tom rytmu, anebo jestli to děláte jen tak na sucho. Já doporučuji po nějaký době, buďte odvážnější, pusťte si hudbu, bude to veselější to cvičení a budete ho i líp ovládat automaticky, když něco jdete dělat manuálně. Jo? Tak, tady vám předvedu naší úplně skvělou pomůcku. Moji kolegové tady v Brně si udělali obrovskou práci před pár lety a vytvořili k našemu cvičení, k naší metodice aplikaci, která se jmenuje Spiralista. A vy v té aplikaci najdete několik sekcí. Najdete tam sekci pro někoho, kdo má bolest zad, kdo má bolest ramene, kdo má bolest oblasti pánve, kyčle a je tam taky velký oddíl věnovaný skoliózám. Ta aplikace obsahuje vlastně veškeré naše cviky, které jsou v té metodice, jsou tam videa, jsou popsány jednak textem, ale to zajímavější je, že tam je také dubbing, neboli voice over, který vlastně provází jednotlivé cviky. Tak vy si pustíte, stáhnete aplikaci, jmenuje se to Spiralista, je to i na Apple, i Android samozřejmě, stáhnete to do telefonu a pak si můžete listovat jednotlivýma cvikama, jsou tam i nějaké sestavy základní, a podle nich si můžete udělat nějaký svůj preventivní program. Takže v rámci prevence perfektně Spiralista funguje. Pokud chodíte k nějakému terapeutovi a chcete si dávat ty cviky postupně podle něho, jak vám vlastně on vymýšlí na míru, protože už máte nějaký závažnější problém, třeba se připravujete na operaci kyčelního kloubu, potřebujete tedy přípravu na operaci kyčelního kloubu, tak doporučuji fyzioterapeuta a ten vám dá prostě sestavu, která se rovná té přípravě a dá se
krásně sestavit se cviků na nohy, ale i na ten střed těla, i na paže. A vy si tam potom dáváte do té aplikace svůj individuální plán a vybíráte si vlastně do svého programu pouze ty cviky, které dostáváte, abyste tam neměli navíc ten šum toho, co vlastně k vám nepatří. Takže můžete si na tom udělat svůj individuální plán. Tak tady vám ukážu takovou ukázku, jak ta aplikace vypadá, jak je dělaná. Tak. Tady jste viděli takový krásný průřez těch možností, co se v té aplikaci vyskytuje. Takže aplikace perfektně zpracovaná, byla to App of the Year, App of the Day, před pár lety vyhlášená jako velmi kvalitní aplikace o teplu, což nás velice potěšilo a vlastně největší přínos té aplikace byl v kvalitě, protože poskytovala lidem nějakou hodnotu. Zlepšení zdraví, to znamená nenabízela pouze nějakou hru pro děti, která v podstatě nutí děti sedět a blbnout u počítače, ale nabízí nějaký systém, který vede k nějakému plnohodnotnějšímu zdraví. Takže nás potěšila tato zpětná vazba o teplu, byla velmi přívětivá hnedka na začátek spuštění té apky. No, jak vypadá taková denní cvičební jednotka? Abyste věděli, co to znamená pro někoho, kdo začne s náma pracovat, nebo kdo začne cvičit podle té aplikace, tak u většiny cviků, každý cvik vyžaduje minimálně 6 opakování. Není špatně jich cvičit 10. Já si cvičím od každého 10 a cvičím si na ten rytmus té hudby. Cvičí se minimálně jednou denně. Pokud má někdo akutní stav a přijde k nám po 4 doslova, nebo ho někdo doveze v autě na zadním sedadle, že fakt je úplně špatný, bolavej, má propagační bolesti do nohou, tak klidně cvičí 5krát denně po 5 minutách to, co zvládne. Třeba za začátku mít 3 cviky, tak ty cviky rozhodně netrvají 15 minut. Cvičí si je 5, ale opakuje je víckrát za ten den, dokud se nevylíže ze zásadního stavu. Dávkování je tedy individuální a závisí na věku, kondici, akutnosti potíží a spolupráci pacienta a jeho diagnóze. Rychlost je z začátku pomalá, to znamená provedení cviku nejprve pomalé, precizní, s nějakou krátkou výdrží na konci toho cviku, kde zapínáme sval, třeba 2 až 3 sekundy a postupně se cvičení mění na dynamické v nějakém rytmu dechu anebo v rytmu hudby, jak už jsem říkala, aby se to stížilo celé a bylo to taky zábavnější. Rehabilitace obecně není úplně velká zábava, musím říct, že naše cvičení je nejvíc zábavná rehabilitace ever. Říkají nám to zahraniční studenti, fyzioterapeuti, říkají nám to pacienti, že uznávají, že to lehký úplně na začátek nebylo se to naučit, ale že to přineslo to ovoce a že vlastně je to nejzábavnější forma rehabilitace. Dá se to cvičit, cítit u toho svaly, změní se vám styl chůze, změní se vám styl běhu, naučí vás to používat tělo do sportu, naučí vás to rovnováhu, když cvičíte na jedné noze, třeba s podložkou už. A vlastně můžete se dostat do super formy, když používáte tu sportovní gumu potom.
Tady vidíte nějakou sestavu v sedě, s kterou občas někdo musí začít, protože není schopen cvičit ve stoje skrz bolesti, nebo starý člověk skrz nějakou poruchu rovnováhy, nebo pacient po operaci páteře, který nemůže stát, protože třeba by padal pro ortostatickou hypotenzi, se říká po operaci páteře skolios, třeba se to děje dětem. A nebo prostě má slabost v nohou a potřebuje si sednout nejprve. Těch cviků v sedě se ale většina pacientů časem zbaví a pokračují cvikama v kleče a ve stoje. Tak, takových cviků v kleče je mnoho druhů. Tady máte vypíchnutý základní, který se jmenují kapradí, klubíčko, šermíř a samuraj a vlastně obsahují nějakým způsobem svaly dolních končetin právě proto, abyste dosáhli extenčního pohybu v pletenci pánevním. No, zatímco cviky ve stoje jsou vlastně na to, abyste si protáhli pletenec ramení vpředu, protáhli si vertikální svaly zad, a upravili si vlastně ten vršek toho trupu. Taky jsou v té sestavě základní nějaké cviky na dolní končetině, které jsou na abdukci a extenzi, to znamená zase na zanožení a stabilitu kyčle. A vlastně to jsou hlavní cviky, které jsem vám ukázala v těch základních prvcích, v těch základních sestavách. Tak, teď na co se tedy všechno naše metoda dá použít? Tak dá se použít na prevenci a léčbu výhřezu disku. Tady máte příklad, já vám těch příkladů budu ukazovat docela dost, protože jsem si říkala, že téma, který vás bude zajímat nejvíc, budou asi bolesti zád, proto ta přednáška je víc koncipovaná na ta záda. Tak prevence a léčba výhřezu disku, super, pokud už k nám někdo přijde s výhřezem disku, což je samozřejmě častější situace, než že by přišel někdo preventivně. Typicky v mojí věkové kategorii, přiznávám se, je mi 42, tak v mojí věkové kategorii ve středním věku chodí vlastně nejvíc mojich známých, protože ačkoliv máme kolem sebe hodně sportovců, kteří velmi aktivně dělají třeba horolezectví, dělají cyklistiku, dělají běžectví, starají se o svý tělo, tak pokud nekompenzujou a jsou v nějaké odchylce, tak věřte, že to nakonec téměř každýho z nich dožene. Takže já jsem teď ve věku, kdy jediný dospělý pacienty, který léčím já, jsou mý kamarádi z mýho okolí a mám jich sakra hodně, protože zrovna je všem přes 40 a doběhlo je to, že nikdy nekompenzovali, anebo kompenzovali takovým tím klasickým stretchingem. Protáhnu si hamstring, že si škubu za tu nohu a teď to u toho bolí, nebo si myslím, že si jenom přitáhnu patu k jíždi, tím si protáhnu stehno vepředu po běhání, jenže ono to nestačí a vlastně dostat to tělo do balance znamená vždycky projít ho jako celý, pročistit ho nějakou systematickou sestavou a to je potom učím já, když mají výhřez disku. To je to, co vidíte, je klasický 40-tník, který už dlouho seděl na židli, k tomu si trošku sportoval, hobík a přijde vám s výhřezem ploténky. Vlevo vždycky je podívání se na akutní stav a vpravo vidíte, jak se vstřebal výhřez disku po nějaké době. Tady je to po 3 měsících, takže sekvestr celkem velký s útlakem míchy je vidět vlastně na tom levém slajdu, není to, nebo na té levé půlce slajdu. A je vidět, že je docela veliký, že vlastně utlačuje tu kaudu ekvínu laterálně neboli bočně a dozadu. Moc se to tam dohromady do páteřního kanálu společně nevejde a způsobuje to samozřejmě v bolesti nebo zánikový jevy na dolní končetině. No a vždycky na tom pravém je pak to, jak se to vstřebalo, hojí se plotínka a pacientovi už je dobře, už mu není ouvej. Tady se zase díváte na profesionálního sportovce, takže hojení bylo velmi rychlé, běžné hojení je rok. My děláme kontrolní rezonance po roce, protože po roce je celkem jako jistota, že došlo k nějaké větší změně, protože došlo také ke změně na svalovém aparátu. Tady máte další, nějakou docela hodně velkou resorpci sekvestru, to uvidí asi každý z vás, takže vstupní magnetická rezonance má výhřez ploténky L5S1 mezi pátým bederním obratlem a křížovou kostí se to stává fakt nejčastěji. Druhý nejčastější segment je hnedka ten nad tím. No a vpravo vidíte, že se to celý vstřebalo, že tam ta bambule celá zmizela, je tam zase prostor pro prostup kořenů někam ven do nohou, z beder a nebolí to. Tak. Tady vidíte takovou specialitu, že vlevo na tom levém obrázku je výhřez ploténky, který zatéká dolů, takový škaredý, jako kapička a ta je na L4-5, to znamená mezi 4. a 5., jak jsem říkala, druhá nejčastější vyhřezlá ploténka
ale L5S1 také není úplně pěkná, jo? Také vidíme menší výhřez, že tam je. No, zase vidíte nějakou kontrolní magnetickou rezonanci, která je dělaná za 2 měsíce, což je jako moc hezký zase čas, ale tady ty kontrolní rezonance, na které se díváte, tak jsou dělané většinou z důvodu nějakého vrcholového sportu a znovu jako zatížení těla. Klasickým pacientům doporučujeme ji dělat po roce, protože normální tělo není tak super trénovaný jako to vrcholový a taky nebývá už tak mladý. Ty vrcholoví sportovci tady k těm škaredým výhřezům, tady k těm 2 přichází nebo 3 přichází třeba kolem 20. 25. roku věku, což nechcete být vy. Jo, většina normální populace k ním dospěje kolem toho 40. a tu degenerativu té plotínky nějak přežijou až do konce života, protože už je čeká třeba jenom 40 let života před sebou a to už nějak doklepou i s nižším diskem. A vrcholoví sportovci to mají pak do budoucna trošku těžší, protože ty plotínky už se do normální výšky nevrátí. Ten materiál tam chybí, no a potom v pozdějším věku nevzniká ve 40 výhřez disku, ale vzniká spinální stenóza, což je vlastně nástup degenerace toho celého segmentu, který je zmačknutý a tlačí tam kost na kost. A to je vlastně potom útlak kostěného typu v páteřním kanálu, což je horší než ten měkkotkáňový výhřezový. A zdůrazňuji, že teda to, na co se díváte, jsou výhřezy disku, u kterých má přednost rehabilitace neboli cvičení a manuální techniky před operací. Tak tady se díváme na téma FBSS, to vám přeložím, znamená to Failed Back Surgery Syndrome, je to z anglického názvu, kdy pacient často podstoupí operaci ploténky bez rehabilitačního předchozího ošetření ani následného ošetření a znovu dochází k výhřezu ploténky. Takže tady vidíte plotínkáře, který byl operován a znovu má ve stejném segmentu zase výhřez disku. No začne cvičit a vpravo vidíte výsledek, když cvičí a na operaci nešel. A předtím byl operován vlastně na stejné ploténce, která znovu praská, protože nedošlo k nápravě síly v břišním svalstvu, nedošlo k úpravě na paravertebrálních svalech a pacient se neléčil konzervativně na pohybovém aparátu svalovým, ale pouze operačně na disku. Tak tady máte nějakou prevenci léčbu skoliózy, to je další příklad, na co používám tu naší metodu já to miluju, to téma, je to složitý, je to hodně kreativní a já jsem hodně kreativní a modelování, mám ráda práci s hlínou, mám ráda práci s bonsajem a baví mě taky tohle. Takže jako tvarovat ty kosti do nějakého lepšího uspořádání v tom těle. Neříkám, že to je úplně jednoduchý, ale rozhodně to není práce, která ustrne na 2 svalech a fakt si musíte hrát s vývojem toho těla, s růstem a já ráda pracuji s těma dětma, protože ty to mají o to složitější, o ten prvek, že rostou. Tak. Proč si dělat věci jednoduché, když jdou i složitě. Tak tady vidíte nějaký výsledek 21 březen a 21 červen, to znamená za 3 měsíce. Máme prostě pacientku na začátku, abych vám přeložila ty stupně. 45 stupňů v bedrech znamená, že pacientka vlastně, když má 40 stupňů, tak je indikovaná k operačnímu řešení. Ale protože to byl prvozáchyt, neboli pacientka poprvé zjišťuje, že má skoliózu, tak jsou hodně vyděšený z toho, že mají jít na operaci a sešroubování páteře, tak přijdou na rehabilitaci a chtějí se poprvé konzervativně vlastně léčit neboli začít cvičit kvůli skolióze. Té slečně bylo tou dobou 13, takže ještě neměla úplně ukončený růst, a což je jako výhodou. Maminka byla ochotná dělat manuální techniky a tak operaci nádherně unikly a už pak jako za 3 měsíce neměla 45 stupňů, ale pouze 32 v bedrech, mnohem menší rotaci té páteře, jak vidíte, a jako velké napříjmení a velká radost, že na operaci jít nemusí. Pacientku mám v péči dodnes a páteř je stabilně stále stejně pěkná a pacientka má perfektní kondici, takže na operaci nešla a od roku 2021 do roku 2025 je stále ve stejném jako dobrém stavu. Jo? Takže dá se léčit skolióza konzervativně, ale vyžaduje to dlouhodobou péči s terapeutem. Tak naše centrum je na to hodně zaměřený, v Praze taktéž, protože to je oblíbená naše diagnóza a se Segrou děláme obě rádi, naši fyzioterapeuti jsou na to perfektně připravení a to téma je taky perfektně zpracovaný v aplikaci. Děláme hodně podcastů na to téma, takže pokud budete chtět slyšet nějaký podcasty, tak ty jsou na spiralstabilization.com anebo právě na tom portfoliu toho spiralisty. Prevence a léčba skoliózy ještě jednou. Tady máte jiný typ křivky, tak schválně jsem vám tady dala ještě solo bederní křivku, protože bederní křivka se často vytváří nějakým křivým sezením. Velmi dobře to způsobuje překřížení nohou přes nohu
A taky se to stává při výhřezu disku, že deviuje ta páteř. Takže pak to napravení do té osy je dobré zahájit po výhřezu disku nebo při výhřezu disku právě proto, aby ta páteř se znovu srovnala do osy a nepřetěžovala nějakou stranu plotének. Tady vidíte celkem zázrak, to byl chlapec, který začal cvičit až pozdě, až v 17 letech a z těch 34 stupňů vlastně udělal těch 9 stupňů během 2 let, takže v 19 a stále vypadá stejně, pořád ho mám v péči, vidím ho už velmi málo kdy, ale občas chce zkontrolovat, tak proč ne, mu vyhovím a aby ta kvalita cviku byla stále dobrá. Takže tady vidíte zase nádherný výsledek, co se týče postavení v bederní páteři a velká gratulace chlapci. Prevence a léčba plochonoží. Samozřejmě se posílením svalových řetězců dostanete až do klenby, protože třeba ty latisimové řetězce a ty trapézové končí svalem tibialis anterior a to je zvedač podélné klenby. Takže tady vidíte pěknou klenbu vlevo, špatnou klenbu vpravo. Dá se to vysvětlit, to téma, dá se s tím cvičit a jsou na to cviky v aplikaci, které jsou s nákrokem vpřed, s přešlapováním a při stoji na jedné noze. Velmi intenzivní program je s balanční destičkou, to znamená, stojíte na podložce, která je trošku měkká a cvičíte na jedné noze základní sestavu. To mám ráda já, protože to je dobrý trénink na vodní sporty. Já mám ráda windsurf nebo wingfoil a ten se teď začínáme učit a tam se hrozně hodí mít balans a mít ty nohy trénovaný na změnu podloží pod nohama. Takže moje oblíbené cviky jsou na té podložce, ty balanční, s tou jednou nohou nahoře. Až se podíváte do spiralisty, tak je pochopíte. Prevence léčba vadného držení. Tady je dítě, které má velmi špatné držení těla a také skoliózu a pak ho vidíte napravené v těch fialových. 5 minut máme. Tak jdeme rychle. Tady je také téma bolesti hlavy. Samozřejmě bolesti hlavy, častý z protrakce hlavy, držení hlavy vpředu u počítače, zatuhnutí šíjových svalů, oslabení a zkrácení vepředu skalenových svalů a sternokleidomastoideu, ale vždycky k tomu patří stuhnuté a zkrácené flexory v kyčli. Takže to naše cvičení tím, že je komplexní, tak řeší ty bolesti hlavy zase komplexně do celého těla. Regenerační trénink pro sportovce vidíme zde. Máme velmi mnoho odhojených výhřezů disku u sportovců. Vždycky přijdou, když mají problém, nikdy nepřijdou preventivně, ale my jim doporučujeme, že by to bylo dobrý. Tak tady máme ještě pár nějakých příkladů. Slečna, která si kříží nohu přes nohu, musím říct, že častěji se kříží pravá přes levou, nežli levá přes pravou. A sedí si tak jako bokem hrudníkem, kouká do toho monitoru hlavu podepředou, bude mít napětí těch vertikálních svalových řetězců a může dopadnout třeba takto. Tak tady si ukážeme pacientku, která přichází v tomto stavu, byla léčena klasickou rehabilitací a v podstatě docházelo k progresi, že vidíte nějaké fotografie, jsou to fotky na začátku, v průběhu léčby a na konci, takže neléčila se nějakou dlouhou dobu, léčila se 10 měsíců a byla u mě 5krát, abyste věděli, počet hodin terapie bylo právě 5, umí pár základních cviků, umí asi 8 a došlo k úplně perfektnímu narovnání. Tak z boku vidíme nejdřív rameno hodně vepředu a pak se postupně dostává ramenem krásně do osy, no a má perfektní držení těla. Tak výhřez disku ještě jednou. Co u výhřezu disku potřebujeme? Potřebujeme napravit lopatky. Tady zezadu vám ukazujeme na dítěti zase hodně odstátý lopatky a po nějaké době cvičení má perfektní neutrální fixaci těch lopatek na záda, široší ramena a uvolněný krk, uvolněné horní trapézy. To patří k léčbě výhřezu disku, i když je to v bedrech. Tady vidíme pána, který také nemá fixaci těma řetězcema latissimus dorsi nebo široký sval zádobí a trapéz a tak jeho dlaně směřují do vnitřní rotace. Takže pokud v zrcadle vidíte spíš hřbety rukou nežli dlaně, tak budete patřit do skupiny lidí, kteří mají protrakci ramen neboli zkrácené prsní svaly a ochablé mezilopatkové. Doporučuji pak cvik šipka, váhy, svícen. Tak. Tady další faktor, který vede k herní disku, je předklon a zkrácené flexory kyčle. Tady na slečně nejdřív vlevo vidíte hodně velký zkrácení, až jí to předklání. A ta nemá teda výhřez, ale máte tady jako příklad toho předklonu, toho zkrácení, jak se projevuje. Že když si kleknete na nohu, tak nejste vlastně schopní se vyrovnat úplně do osy. No a pak, když se cvičí cvik šermíř, tak už ta schopnost potom přibývá a je tam kvalita toho zanožení. Další je taková mobilita páteře do flexe, že na začátku se paní moc nevohne, nerozvíjí páteř vůbec v bedrech a na konci, když cvičí pár měsíců, tak krásně funguje. Na to je dobré klubíčko třeba a kroužky.
No a tady máme nějaké vychýlení pánve, které je složité na cvičení, pacient má nestejnou délku končetin a tak je vhodná stélka nebo nějaká vložka do boty a nohu podkládat při cvičení tak, aby došlo k vyrovnání pánve u cvičení. V případě, že máte kratší nohu, tak se cvičí s podloženou tou nohou, abyste pánev vyrovnali, křížovou kost vyrovnali a nemačkali jste ploténku na jedné straně do komprese. A je tady nějaká rotace pánve před a po, abyste viděli zase změnu, že my si to kontrolujeme těma snímkama rentgenovejma, aby to bylo v pořádku a jasný, objektivizovaný. A pak ještě tady jakási paní zase s olovnicí, takže olovnice nejen z boku je potřeba, aby byla kolmá, ale také ze zadu. Paní vidíte, že je vychýlená doleva a po nějakém čase léčby je zase pěkně uprostřed v osovém postavení. Tak. A poslední máme hyperlordózu, to je takový jako celkem častý pojem, který možná slýcháte. Je to velké prohnutí v bedrech a je to paní, co ráda chodí do posilovny. Má zkrácená bedra a velmi dlouhé břicho, to znamená, má tam přetížení v oblasti pánve a v oblasti pasu, na bederní páteři, kompresy a hyperlordóza při namáhání se při nějaké větší zátěži může, nemusí, ale většinou může při disbalancích vést zase k výhřezu disku. Tak, takovýto cvik při výhřezu disku nedoporučujeme, neboť způsobuje další kompresi zadního pólu disku, jak vidíte, takže tady to nedoporučuji dělat, neskoušejte to v akutním stavu. No, takže etiologie postižení zad a bolesti je nějaká nerovnováha mezi hodně sedím, pak vlastně dojde k té kompresi vertikálníma řetězcema, s těma také stojím a také s nima chodím a málo mě fungují ty spirální.